prosím vás pěkně, je to mobilní telefon, jestli to říkáme takto dobře. Je to mobilní telefon. Takže bych poprosil. Je to číslo 1120. 1120. Vyhrává mobilní telefon. 1120. Máme tady výrobce, gratulujeme a gratulujeme. Druhá výhra je Barná konvice. Je to číslo 1058. 1058. Paní Koláková, gratulujeme. Další výhra je tablet s klávesnicí. Je to taky významná výhra. Tablet s klávesnicí. Je to číslo 1110. A potom tak to bylo krásný. Já jsem jenom řekl 1000 a ona už tady dávala ruku nahoru. To není možný tady. Čtvrtá cena je sendvičovač. Je to 1136. Sendvičovač vyhrává číslo 1136. Je to nahoře Radek Hemala, my ti tu schováme ruku, rozumíme, ty natáčíš, takže... Je to pozornost, to je podvod. Pátá výhra je poukaz na kosmetické ošetření pleti. No, to bychom se chtěli nadožit. Takže hlasujeme o poukaz na kosmetické ošetření pleti. 1020. 1020 vyhrává poukaz na kosmetické ošetření pleti. Určitě nemůžeme dovolat, to vidíte. 1020. Dá se to vidět, to je jasný. Krásná výhra. Šestá cena je velká vinotéka s vínem. Velká vinotéka s vínem, je vidět, že to vlastně předčí ten mobilní, ten tablet. To přečí všechno. Je to číslo 1000, šťastné číslo 1013. Sedmá cena je mikrohypný systém. Gracias.
výhra je druhá barevná korunice. Druhá barevná korunice. Je to číslo 1082. 1082. Nyní je tady mozecká výhra, to je 10. řadě. Je to poukaz na večeři s panem Petrem, kamarády naší. Je to večeře pro 2 lidi. Číslo 1090. 1090. Víte, co všechny slavní dohra. Já si původně myslel, že jsme na koreovaném plese, ale vypadá to při poslední výzvě, že to tak trošičku nahrává za týden tomu mysliveckému plesu, protože poslední výhra, poslední 10. cena je divočák. Takže my se navrátíte na příští týden a teď jsme zvědaví, kdo vyhraje divočáka. Máme ho zde? Děvčata, máme toho divočáka? Divočáka, já to ještě, tady budu taková malá cena útěchy, kde můžu mě zkoušet, jo, je tady dobrý. Je to číslo 1097. Gratulujeme do toho prvního divočáku. A protože divočáku je jako poslední, já tady mám ještě 2 kousky. Jeden je teda víč, takže se dodá na poslední chvíli, takže prosíme do víč, to je taky docela pěkná cena. Je to číslo 1068. 1068. Už vidíme na té postavě, že tam je to jasný. A já jenom prosím vás pěkně. Další počet poslední cena útěchy, ale prosím vás, to nebudete losovat, protože to je darovaná cena. Jestli pak víte, co to je. Prosím? Tak. Zovák na boty, no to nevím, to asi není. Zovák na boty to nebude. Je to dřevo, ale na to se to bude používat. Je to pro pana Gleta. On možná už ví, o co jde, protože on jakožto vlastní stroje na ovoce, taktič ovoce. Já mám takový tušení, že tam se asi hodně pálí, nebo něco takového, protože to není možný něco takového, ale je to asi ten štupak, který tam to ovoce rve, a pak to za pár měsíců teče. Takže pane Gled, prosím vás, pojďte si proto, je to od neznámého dárce, já už si nevzpomínám, jak se jmenuje zase. Já si ten problém, jestli zapamatujete, jestli to štopak nebo štupak. Štupak. Paní Gledová, předávám, užijte si toho. Manželový pohled. Je to těžký, ne? Já jsem to píšu dějí. Takže tímto končím losování a přeji vám opět týdnou dál. A prosím vás ještě, znovu opakuji číslo 36.